Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je politolog profesor Oskar Krejčí. Oskare, vítej u nás po čase ve studiu a přeju ti dobrý večer. Děkuji, dobrý večer přeji i já. A protože tady máme politologa, tak samozřejmě se budeme bavit o geopolitické situaci. V první řadě, protože pan profesor Oskar Krejčí je odborník na Čínu, nejenom na Čínu, ale hodně se zabývá Čínou, jezdí tam a zná jí, tak bych se chtěl zeptat, jak se díváte, nebo díváš, na návštěvu druhého nejvyššího ústavního činitele, předsedy Senátu, pana Vystrčila z ODS, na Tchaj-wanu, který v podstatě tou návštěvou popírá uznaný doktrínu jednotné Číny. Takhle napřed bych musím trošinku se ohradit, nepokládám se za velkého odborníka na Čínu. To je, ale ty znalosti, které máš, tak ty jsou pro mě fascinující. To je možná, ale když neumíte čínsky a já čínsky neumím, tak se nesmíte považovat. Já možná trošinku rozumím geopolitice Číny a to spíš z toho, protože se zabývám geopolitikou, ale znát Čínu, to znamená žít tam nebo studovat od kuropění do večera a od dětství do dospělosti. A to bohužel jsem neměl tu příležitost. Takže s určitými omezeními na některé otázky Číny se snažím specializovat. Takže s tím. Je třeba rozlišit dvě věci. Samotnou návštěvu ústavního činitele na Tchaj-wanu a mediální krytí této návštěvy. Proč? Já myslím, že všichni jsme spoustu a spoustu věcí slyšeli o návštěvě šéfa Senátu na Tchaj-wanu a souběžně probíhala návštěva čínského ministra zahraničí v Evropě. Navštívil, teď abych to nepoplet, Itálii, Norsko, kde vyjednával mimochodem o bezcelních stycích. Navštívil Německo, navštívil Francii, dohadoval pět principů obchodování mezi Evropskou unií a Čínou. V téže době nejvyšší stranický představitel přes zahraniční politiku, šéf komise pro mezinárodní vztahy, byl v Řecku a ve Španělsku. Proč to říkám? O těch věcech nepadlo v našich médiích ani slovo. Ano. A to jsou podstatné věci. Mm-hmm. To soustředění se na cestu předsedy Senátu na Tchaj-wan, to je i politicky, i mediálně zatlačování Česka, tak říkajíc, na slepou kolej dějin. Mm. To vidím velké nebezpečí, protože ta deformace politické kultury v Česku pomocí embargování informací, podstatných informací, protože přece není bezvýznamné, jestliže, já nevím, ve Francii přednese zásadní projev ministra zahraničí Číny na Institutu mezinárodních vztahů a tady to nikoho nezajímá z novinářů. Já jsem to ani nevěděl. No, to bylo souběžné, v minulý týden to probíhaly ty návštěvy, že to rozhodně nejsou bezvýznamné, tam dohadovali, oni tomu říkají zelená a digitální ekonomika, to jsou podstatné věci pro budoucnost. A my se tady zabýváme nějakým Vystrčilem na Tchaj-wanu. Tak to je první věc, která je třeba říct. Druhá věc je to, co jsi povídal ty, to je politika jedné Číny. To je problém, který vznikl v 49. roce. Čínská lidová svobozenská armáda a revolucionáři se probojovali na jih, že jo? Vznikla Čínská lidová republika. V 50. roce byl obsazený Hainan, ostrov na jih od Tchaj-wanu, a když se chystala revolucionáři přejít na Tchaj-wan, tak kromě toho, že vypukla korejská válka, do tchajvanského průlivu vplula 7. flotila USA. Takže oddělení Tchaj-wanu od Číny je nedokončená občanská válka. A ten režim, který vznikl na Tchaj-wanu, rozhodně nebyl demokratický, byl kuomintangský, také si říkají do dneška Čínská republika, protože to
uznání Čankajškova režimu části mezinárodního společenství, teda se to ještě neříkalo, ale prostě část společenství část mezinárodních států ve světě uznávala Čínskou republiku v době občanské války jako, řekněme, statutárního představitele suverénní Číny. Takže my jsme to najednou měli dvě suverénní Číny. 49. 1. října vyhlásil Mao Tse-tung v Pekinu Čínskou lidovou republiku a pak tu byla Čínská republika s Kuomintangem. To jsou takzvané dvě Číny. Spojené státy až do 71. roku Velkou Čínu kontinentální neuznávaly. Britové mimochodem ano. Ano, Britové, sice to bylo na úrovni Charge d'affaires, ale protože ve vzduchu visela otázka, jestli Čína obsadí Hongkong nebo neobsadí, tak se Britové na té nižší úrovni diplomatické snažili ty styky udržovat. A oba dva ty režimy, i ten kuomintangský, i ten komunistický v Pekinu, drželi princip jedné Číny a když jste uznali jednu vládu, tak jste automaticky a nemohli uznávat tu druhou vládu, protože pořád to byla občanská válka, i když se nestříleli. Oni mimochodem na sebe stříleli. Jedni v lichý den, druzí v sudej den. To je zvláštnost té oblasti. Že? Ale ta válka prostě není uzavřená do dneška. To znamená, Tchaj-wan je součástí Číny, a není Čína součástí Tchaj-wanu. Měl bys ještě trochu pohovořit o osobě Chiang Kai-shek. To je zajímavý historická osobnost. No, rozhodně velmi zajímavá osobnost. Takhle, my tu máme, Kuomintang je vnímaný jako polofašistická organizace. To je ta diktatura, kterou zavedl Chiang Kai-shek na Tchaj-wanu, ale už předtím na kontinentální Číně měl blízko k fašismu, to modré košile, všechno tohle to tomu odpovídají. Ale Kuomintang zakládal Sun Yat-sen. Sun Yat-senovy principy demokracie byly v řadě ohledů socialistické. Oni samozřejmě, i když neměl konfuciánské vzdělání Sun Yat-sen, tak v sobě tu kulturu nesl. A to jeho pojetí politického systému, mám na mysli Sun Yat-senovo pojetí politického systému, pracovalo s meritokracií, to znamená, volení úředníci nebo volení funkcionáři museli skládat zkoušky podle tohoto principu. To je klasicky konfuciánské, to znamená, nebylo to ten problém, nebo v tom ideálu Sun Yat-senově, to byla snaha vyhnout se tomu problému, který máme my dneska v liberální demokracii, že jsou do vysokých odpovědných funkcí volení amatéři, kteří tomu vůbec nerozumí. Což vidíme teď na návštěvě předsedy senátu na Tchaj-wanu. Takže ten model byl jiný. On samozřejmě měl velké problémy, jak doma v Číně, kde probíhala občanská válka a pojevili se tam nejrůznější militaristé, kteří ovládali části Číny. A on tehdy pochopil, že jediný jeho skutečný spojenec je Sovětský svaz. A tehdy Kuomintang přijal princip kolektivního členství komunistů v Kuomintangu a spolupráci se Sovětským svazem. Ten model, který tehdy Sun Yat-sen vytvořil, to je model, který potom používalo hnutí neangažovaných v 60. 70. letech minulého století. A ta spolupráce byla velice těsná, takže Sovětský svaz pomáhal budovat armádu Kuomintangu, jimž velitelem byl Chiang Kai-shek. Když se podíváte do kantonu Guangzhou, tam je muzeum škola a první vojenská škola Kuomintangu. Tak tam šéfem školy byl Chiang Kai-shek a politickým komisařem Mao Tse-tung. No. Zároveň tam zástupcem šéfa byl Chou Enlai. Takže tam to bylo propojené. Chiang Kai-shek poslal Sun Yat-sena na školení do Sovětského svazu, takže on absolvoval školení Kominterny a jeho syn také. Manželka syna Chiang Kai-shek, to znamená druhého prezidenta Čínské republiky na Tchaj-wanu,
pochází ze Sovětského svazu. Ale Čiang Kai-shek tam nepřijal principy sovětského budování socialismu a postupně se rozkmotřil a pak to dostalo podobu masakru komunistů a tak dále. Takže ty dvě linie se rozešly a začala nekonečná občanská válka mezi Komintangem a komunisty, do které navíc vstoupila intervence japonských vojsk. Takže ta historie byla velice složitá. Mimochodem, teďkom vzpomínáme 75. výročí. Zase ukázka toho, jak ta média u nás jsou tendenční. Před 75 lety skončila druhá světová válka. Ona neskončila pádem Berlína, ona skončila kapitulací Japonska. Jenže ta kapitulace Japonska, to není jenom otázka dvou jaderných bomb. To je také otázka porážky nejelitnější části japonské armády, což byla kvantumská armáda. Kvantumská armáda milionová. Ne? Milionová, a tam počíte ještě 100 tisíce kolaborantů ze strany Manžů a Číňanů. Takže a tu porazila neuvěřitelně dokonalá operace, manžovská operace Rudé armády. Ano, vím. Což je operace, takhle dlouhá fronta v Evropě neexistovala, protože to šlo od Kurilských ostrovů až po tu hranici Sovětského svazu s Čínou, která je na západ od Mongolska. Ano? Ale i přes celé Mongolsko tuhle frontu otevřeli a za pár dní tu komintanskou armádu zdrtili. To jsou neuvěřitelné výkony jak výsadků, tak tankových vojsk. Mám dojem, že ta tam fronta, že jsem někde četl, že byla přes 1000 km. 1200. No, to byla, opravdu to je operace. Z neznámých mě důvodů i v sovětské historiografii, nemluvě o dnešní historiografii ruské, je tahle operace nedoceněná. Ona je vojensky i politicky nesmírně důležitá. Můžete říct, že ta operace vlastně je doplňkem k velké válce s Japonci, které vedly Spojené státy a Britové a tak dále. Číňané ztratili během války s Japonskem 35 milionů lidí. 35 milionů. To prostě nikdo nestratil za války tolik lidí, jako počítám civily i vojáky. A ta manželská operace je důležitá mimo jiné proto, že Japonci samozřejmě na konci vzdali, předali zbraně Rudé armádě a Rudá armáda, sovětská teda Rudá armáda, se z Číny stáhla. Jo? Na to místo, kde byla původně Rudá armáda, Američané přesunuli vojáky Kuomintangu. Mm. To byl největší přesun vojáků. Už ne teda za druhé světové války, ale takový přesun nebyl do té doby. Přesunuli, když si to představíte na papě na sever, řekněme na sever od Pekinu, ale jak jsem řekl, ty zbraně Japonci vzdali Sovětům. A Sověti je předali komunistům. A v okamžiku, kdy Čiang Kai-shek porušil jednání, které zprostředkovali Američané mezi Kuomintangem a komunisty a zaútočil na takzvaně slabé komunisty, tak komunisti vyzbrojeni japonskými zbraněma Limpiaovy jednotky přímo z Mančuska hnali na jich. V té době už měl v týlu Čiang Kai-shek v týlu Kuomintangu měl partizány komunistické, do toho obrovská inflace na území Čiang Kai-shekovy korupce a drasticky fašistické metody zacházení s opozicí, takže se mu to zbortilo během několika měsíců. To byl fantastický výkon od té Čínské lidové osmanské armády, vojensky vzato. O tom, já se vrátím k té operaci Rudé armády. Ano, manžuská operace k té kvantumské armádě. Tak já, když jsem scháněl informace na ten můj cyklus druhá světová válka, tak jsem samozřejmě koukal i do ruských zdrojů, protože já jsem to zdrojoval z několika zdrojů. A opravdu jsem nenašel, já hledám vždycky podrobnosti nějaké, které nejsou příliš známé, já jsem o této manžuské operaci nenašel téměř žádné podrobnější informace. Existuje u nás jediná knížka, která se jmenuje, myslím, přímo manželská operace. Jméno, která jsem zapomněl, ale pozoruhodné je, že je to Američan.
A je to velmi dobře napsaný. Tak to jsem ani netušil. No, to vyšlo před 10 lety. Já vám zapravdu, to máš 100% pravdu. Ruská strana? Ne, to je záhada. Tohle je pro mě záhada. Přitom to byl úspěch ohromný, protože ne, jak si správně řekl, dvě atomové bomby Hirošima a Nagasaki, ale úspěch Rudé armády v manžurské operaci přiměl Japonce ke kapitulaci. Ztratili kompletně rezervy. Že? To jako bojovat, Američané, boj proti milionové kantonské armádě, nedovedu si to vůbec představit. Jo? Ale ta Rudá armáda zkušená ze západu, navíc která si odzkoušela Japonce u Chalchengolu, tak to je operace, jestli někde byly dobrý letecký výsadky, tak je to během manžurské operace, obsadili letiště Port Artura, tyhle ty letiště, a zajeli manžurskýho císaře. Takže ten skončil na Sibiři, prosil Stalina, aby ho nevydal Mao Tse-tungovi, vydal Mao Tse-tungovi, takže strávil pár let na převýchově v komunistických táborech čínských, no a potom pracoval v poradním sboru Všečínského shromáždění. to je mimochodem taky nádherný příběh, to znáte možná, Poslední císař, ten film, on je samozřejmě posazený trošku proti Číně jako takový, ale ve skutečnosti ten příběh je fascinující, čím ten poslední císař čínský prošel a umřel, tak říkajíc, ve zdraví, jako archivář někde v zakázaném městě. Že? Takže teď se vrátíme k tomu Tweibanu. Jako no, promiň. Ne, bylo to velice zajímavý. Mě to taky zajímalo právě, protože jsem to se snažil zpracovat. No a když tam byl ten náš druhý největší představitel, tak já osobně nedovedu představit, jak on uvažuje. Protože jestli vychází z toho, že platí politika jedné Číny a jede se přáteli na Tchajvan, chce tím říct, že nesouhlasí s režimem, který je v Pekinu, a přál by si, aby vítězili pohrobci Kuomintangu nebo Kuomintang, ono to je složitější, Kuomintang je pořád projednání s Pekinem, aby zvítězili v Pekinu. Dobře, takže v tomhle smyslu je proti čínský, ve smyslu Čínská lidová republika, antikomunistický, tak jak se to líbí médiím. On to ale nikde neřekl. Ale v podtextu toho zpravodajství to je. Druhý model je, že neuznává politiku jedné Číny, což mimochodem uznává každý, a kloní se k názoru, že Tchaj-wan je svébytný stát, že tu jsou dvě Číny. Tož opravdu neodpovídá ani principům české zahraniční politiky. On ale neřekl, která varianta je ta, s kterou on pracuje. Ano? Já si myslím, že to ani neví, že tyhle dvě varianty existují. Takže je to směs vulgárního antikomunismu plus hraní si s ohněm dvou Čín. Navíc, já teďka mě prosím opravdu, kdybych se zmýlil, ale já mám takový dojem, že Tchaj-wan není ani součástí Organizace spojených národů. No takhle, tohle je specifický příběh, protože když se zakládala Organizace spojených... Takhle, Kahirská konference, to je 43. Že? 43. rok, tam se schází Roosevelt, Churchill a přivítá Chiang Kai-shek. Takže tam už se dohodli, že se Číně vrátí to, co jim sebrali Japonci. To znamená včetně Tchaj-wanu. Ten byl sebraný v první čínsko-japonské válce. A tam, když se dohadovalo založení Organizace spojených národů, tak v té době i Sovětský svaz uznával Čínskou republiku v čele s Chiang Kai-shekem. A to platí samozřejmě i o postupimské konferenci a potom, když se dohodli v San Francisco o skutečném založení Organizace spojených národů, tak v té době už měla Čína místo stálého člena Rady bezpečnosti a tím byl samozřejmě tím pádem Chiang Kai-shek. A v 49. roce, když došlo teda ke svržení Chiang Kai-sheka a moci se chopila komunistická vláda,
tak vznikla otázka, kdo vlastně má reprezentovat Čínu v Radě bezpečnosti a v OSN. A o tom, kdo je členem, se musí rozhodnout v Radě bezpečnosti konsenzem, tam mezi stálými členy. Tam je právo veta. A dokud to Američani vetovali, tak nebylo možné prosadit Čínu do organizace Čínskou lidovou republiku. A až v 71. roce, když Nixon začal ty námluvy s Čínou, tak se otevřela postupně cesta pro to, aby místo Číny v OSN a v Radě bezpečnosti zaujala Čínská lidová republika. I do té doby ovšem obě strany držely linii jedna Čína. Buď ta, anebo ta. Mimochodem, Sověti tehdy na začátku 50. let šli tak daleko, že prohlásili, že nebudou chodit na zasedání Rady bezpečnosti, a dokud tam bude Čan Kajšku zástupce, že zástupce má být z Pekinu. Jo. Jenže tohle byla jedna z největších, nejhrubějších chyb, jaký můžete v diplomacii udělat, protože v době nepřítomnosti Sovětského svazu odhlasovala Rada bezpečnosti intervenci v korejské válce. Takže do občanské války v Koreji... Kdyby tam byli Sověti, tak to by to bylo. Jo, oni tam, i tam Američani samozřejmě věli, ale už ne pod vlajkou OSN. Podle mého názoru podobnou chybu udělali teďkom Rusové a Číňani, pokud jde o sankce vůči Severní Koreji. Protože ty sankce byly odhlasovány Radou bezpečnosti a nebylo tam povinnost je prodlužovat dalším hlasováním. Takže Korea teďkom, Severní Korea ničí svou výrobu jaderných náloží, ale Američani vetují likvidaci těch sankcí. To znamená, přes Radu bezpečnosti teďkom neprojde změna té sankční politiky vůči Severní Koreji, ať ta Severní Korea udělá cokoliv. Jo? Tam podle mého názoru je to diplomatická chyba, protože to nebyl problém prosadit. Za rok se zkontroluje, jestli Severní Korea dál porušuje embargo a zákaz výboru jaderných zbraní a tak dále, a tak dále. A když to nedodržuje, tak hlasováním prodloužíme sankce. Zase. Jednoduchý. Oskare, logika věci. Američani propůjčili jaderné zbraně nejaderné mocnosti Izraeli. Všichni to vědí, Izrael není jaderná mocnost a přitom disponuje od Američanů zapůjčenými jadernými zbraněmi. To bych neřekl, víš? Já si nemyslím, že jsou to zapůjčené zbraně. Když se podíváte na historii, jak se ztrátilo třeba z Francie urán... Izrael tam nepatří. Takhle, to jsou dvě... Tak, aby jsme se rozuměli. Existují takzvané oficiální a neoficiální jaderné mocnosti. Oficiální jaderné mocnosti jsou ty, které měly jaderné zbraně v okamžiku, kdy se psala smlouva o zákazu šíření jaderných zbraní. Shodou okolností jsou to všichni stálí členové Rady bezpečnosti, tehdy už Čínská lidová republika. Takže tohle jsou oficiální. A pak tu máme několik neoficiálních jaderných mocností. To jsou ty, které začaly vyrábět jaderné zbraně po podpisu smlouvy a nejsou účastníky této smlouvy. Jo? To znamená, máme tu Pakistán, Indii, Izrael a dneska i Severní Koreu, která ovšem smlouvu podepsala a vypověděla ji poté, kdy Američané vypověděli dohodu o tom, že se tam postaví nové reaktory, které znemožňují výrobu obálceného uranu a tak dále. Tak dále. To už je zase jiný komplikovaný příběh. Tehdy tam byla Albrightová v Pyongyangu. To bylo všechno dohodnutý. Bush to potom vypověděl, takže Severní Korea začala vyrábět svoje jaderné zbraně a odstoupila od smlouvy. Izrael podle mého názoru ty jaderné zbraně, i když je nepřiznal, nejenže má, ale že je schopný si je vyrábět. Oni mají reaktory
reaktory v poušti. Zpravidla se byla kolem toho i špionážní aféra, velice, ano, to, jo, velice zajímavá, a s únosem toho, kdo vyzradil, kde se vyrábějí ty zbraně. Mosadu unesl. Zpravidla se propočívatává podle kapacity těch reaktorů, včetně teda kapacity těch severokorejských, se propočítává potenciální množství jaderných zbraní, které ten stát má. Kdo si pamatuje ztráty obohaceného uranu ve Francii, tak ví, že kolem to zase byl Mossad. Podle mého názoru to nejsou zapůjčené zbraně. Kromě těch zemí pravděpodobně ještě měly jaderné zbraně i Africká republika. Tam se hovoří o prokázaných testech, ale ty se Arcáhlu zřekli. A další jaderné zbraně byly Kazachstán, Ukrajina a tak dále po rozpadu Sovětského svazu. A ty se tak Včetně, ano, Ukrajina, testa se toho... Dohodli a stálo se to do Ruska. Do Ruska. Oni by to neuměli ani ohlídat, modernizovat, takže to nebylo jenom gesto. Skoro jak je na tom Irán? Tohle to je velká otázka, samozřejmě. Instituce, která je pověřena kontrolou plnění smlouvy o nešíření zbraní, je Mezinárodní agentura pro atomovou energii, která sídlí ve Vídni. Ta tvrdí, že Irán neobohacuje uran na úroveň, která je potřebná pro jaderné zbraně. V tom reaktoru, který je v Busheru, který je zprovozněný, dostavilo Rusko, začali to, myslím, Francouzi, že? Tak se nedá vyrábět plutonium. To je jiný typ reaktoru. Takže ty centrifugy vyrábějí podle dostupných údajů z Mezinárodní agentury pro atomovou energii, obohacují uran na úroveň potřebnou pro reaktory, nikoli na to, abyste měli jadernou reakci pro reaktory na jadernou energii. Ano. Abyste měli atomovou pumu, potřebujete čistotu kolem 95% a vejš. Zatímco tady na tohle to potřebujete 4 a něco. Takže mají laboratoře Iránci, podle mých informací, tam umožnili vstup inspektorům z Mezinárodní agentury pro atomovou energii. Samozřejmě to nebezpečí, že Irán bude mít jaderné zbraně, existuje, ale to, že Spojené státy vypověděly dohodnutou smlouvu, pokládám za hrubou chybu a za provokaci. Za provokaci, která může nakonec vést tomu, že Irán tu jadernou zbraň bude mít. Z tohle hlediska návrat ke smlouvě, která byla uzavřena, to je tak kolik, 5+1, tak ten návrat pokládám za velmi důležitý. Samozřejmě s tím, že každá smlouva časem zastará, musí se zdokonalovat. Mimochodem pokládám tu smlouvu za nevýhodnou pro Irán. Mimochodem, když si čtete tu smlouvu o zákazu šíření jaderných zbraní, tak tam jsou 3 principy. Všichni mluví v souvislosti s Iránem jenom o jednom principu. To znamená, země, které nemají jaderné zbraně, nebudou usilovat o jejich získání a nebudou na svém území skladovat a tak dále. Druhý princip je právo státu na mírové využití jaderné energie. To znamená, každý stát, Izrael, Irán, má právo na jaderné reaktory, které nevyrábějí jaderné zbraně, ale elektřinu. A třetí princip, který je i v preambuli, i v samotném textu, zní, jaderné mocnosti budou usilovat o snížení až likvidaci svých jaderných arzenálů. To se neděje. On právě Donald Rumsfeld, když si napsal, když vypukla ten hon na Irán, který byl iniciovaný už zesnulým Johnem McCainem, pamatuješ, že ten 100 000 Američanů musí napadnout pěšáků Irán a takovéhle věci, tak ten si tvrdil, že právě existence
4 centrifug na území Iránu je jasným příkladem toho, že se tam snaží obohacovat uran na plutonium. Uran se nedá obohacovat na úroveň plutonium. Tam je 235 238. Je potřebujete to 238 vytáhnout na 90%, to znamená vyčistíte ho, ten uran. A těch centrifug jsou stovky a stovky, že? Ale abyste dosáhli určitého množství použitelného pro třeba provoz bušeru a takhle bych to řekl. Tohle samotná existence centrifug není porušením smlouvy o nešíření a nezbraní, protože je součástí litery i ducha toho principu právo na mírové využití jaderné energie. Tak teď jsem se dostanu zpátky. Tím nechci nějak hájit ten iránský režim, ale ty principy musí být pro všechny stejné. Nemůžete zakazovat Iránu jaderné zbraně a povolat je Izraeli a tvářit se, že Indie nemá. No, když víme jasně, že Indie má Pakistán také, a dokonce si tím i vyhrožují. Teď nedávno, když byl ten opětovnej, to už je Evergreen, ty pakistánsko-indické. Tak to má svoji historickou logiku, kde byli Britové jako kolonisti, tam zůstal po nich konflikt. Ano, ano. No. Tak teďka půjdeme zpátky do Číny, teda na ten Tchaj-wan. Petříčka, prosím tě, přirovnával Karel Schwarzenberg k novému Havlovi. Petříčka? Teda, já říkám Petříčka, vystačila. S tím, že tam pronesl tu státnickou řeč. Ale já se chci na to podívat z druhého strany. Čínská strana, a teď nevím, jestli to řekl minister zahraničí, když byl tady, nebo někdo, čínská strana zkrátka uvedla, že návštěvou po 50 letech byl poprvně vysoký představitel státu na oficiální návštěvě na Tchaj-wanu v Tajpeji. Předtím tam nejezdili. A čínská strana řekla, že tím byla překročena ta tlustá červená čára a že poneseme důsledky. Pan Petříček, pan Vystrčil, tak on, ten pan Petříček je podobného ražení, takže já se tu prohlásil, že mu to úplně jedno. Jo, že on neď se nebude hrbit před Čínou, že je hrdý člen hrdého soběstačného státu. Ale co je zajímavé, a to je moje otázka na tebe, je zajímavé, že sem přijel minister zahraničí Pompeo. Pan Vystrčil jako předseda Senátu mu předal zlatý klíč od Senátu. Měli spolu, dřív se psalo srdečný rozhovor mezi čtyřma očima o otázkách zajímajících obě strany. A na to konto on tam mluvil tak, jak mluvil, jakože je tchaja. Zase samozřejmě ukradl rčení Johna Fitzgeralda Kennedyho, když byl v Berlíně, ovšem ten tam byl v době berlínské krize, takže ono známé rčení Ich bin ein Berliner, takže naprosto jiné, než teď, když říká pan Vystrčil, že je Tchaj-wanec. Tak jak si myslíš, že to překročení té čáry z čínské strany může pro nás znamenat? Mezi námi řečeno, nějaké desetimilionová Česká republika je pro Číňaní větší vesnice. No, takhle, nebo střední město. Ten problém není Česko jako takové, problém je, aby se nevytvořil precedens. Problém je v tom, aby někdo další neopakoval ty hlouposti a primitivismus, který bohužel dneska produkuje Praha. Takže to je podle mého názoru základní obava, obava Číny. Podle mého názoru ta Evropská unie Čínu strašně potřebuje. Nezáleží na tom, jaký je tam režim, může se vám líbit, nebo je to trh s 1,4 miliardama lidí. Je to místo, kde dneska jsou špičkové technologie. Místo, kde jste měli 8,4 milionů absolventů vysokých škol za rok. Že? To takové místo na světě nezajímá. No, je to místo, kde je avantgardní architektura. Že? Ano, to, viděl jsem. Infrastruktura, která to je
pohádka, to všechno Evropská unie dneska potřebuje. Takový jo. My je potřebujeme jako inspirátora, jako spolupracovníka, ne jako protivníka. Všechno nasvědčuje tomu, že ty světy, ten globální svět se rozděluje na dvě části. Jestli se ta americká politika, Amerika především, nezmění, tak se tu postupně vytvoří dva paralelní světy, ten čínsko-ruský, řekněme, a ten americko-západoevropský, protože i když dneska Evropská unie dává jednoznačně najevo, že se zahraniční politikou USA vůči Číně nesouhlasí, nakonec se přizpůsobí. Nakonec se přizpůsobí, protože ten americký trh taky potřebujeme a spousta těch našich takzvaných evropských firm je částečně americká, tak jako spousta amerických firm je částečně evropská. Tam to propojení je obrovské. Takže ta nebezpečí rozdělení na dva paralelní světy spíš narůstá, než klesá. A to, co předváděl Wang Yi, ten čínský ministr zahraničí, bez ohledu na to, že si nějaký senátor vycestoval na Tchaj-wan, tak to byla ukázka toho, že Čína chce tu kooperaci s Evropou. To je ta win-win strategie. V obě strany na tom vydělají. A když teda je někdo antikomunista a myslí si, že ten režim se musí změnit a kníže Schwarzenberg, jo? Protože to jsou lidi, kteří už vidí, co by se v Číně dalo zprivatizovat. Jo? Tak ty nevidí jinou demokracii a jiný lidský práva. Než to vytrancování. Takže to je stejný problém jako na Bělorusko. Tak když pomineme tyhle ty věci, tak stojí za to si připomenout, že porážka Sovětského svazu nebyla dána tím, že tu někdo měl velkou hubá hesla a strašil. Myslíš, porážka ve studené válce. Ve studené válce. A harašil jadernými zbraněmi. Ta porážka začala v okamžiku, kdy Lyndon Johnson vyhlásil politiku budování mostu a Willy Brandt začal ostpolitik, to východní politiku, měkkého zacházení s východem. Protože pak najednou politické elity v Moskvě začaly se přizpůsobovat tomu západnímu. Lidé viděli, že ta životní úroveň je jiná na západě, než u nich doma, zvlášť v Sovětském svazu. No. A pak taky stačilo 5 let a to zboží se navozilo do Ruska. Takže ta měkká politika podstatně víc uškodila Sovětskému svazu než ta tvrdá politika. Proto ji dělali. No, proto ji taky dělali. A jestli si někdo myslí, že velkohubými prohlášení v Taipei porazí čínské komunisty, tak neví, o čem je čínský komunismus. Tak on byl nazvaný, teďka nevím, jestli panem Ovčáčkem nebo přímo prezidentem, že to je amatér politický. No tak amatér to je, samozřejmě. Nevím, kdo to teď tam psal, nikdo, nevím, kdo to byl. Tohle je absurdita liberální demokracie. Když se podíváte na statistiky a podíváte se, jak byl zvolený. No právě, 8200 lidí. No právě. No. A ten člověk potom má rozhodovat o politice jedné Číny. No. Miliarda, 300 milionů nebo 400 dokonce. A tomu říká nějaký mandát, jo. No právě, to je právě. Ale tohle to je vina asi nás, Čechů, voličů. No, protože my ten odpor Senátu od samého jeho vzniku dáváme najevo tím, že nechodíme k volbama, nechodíme k ním, zatímco tyhle ty liberálové a tyhle ty vyčuránkové, ty tam všichni jdou a dostává se potom do toho Senátu lidi typu pana Kubery nebo pana Vystrčila. No Kubera byl ještě velikán. No, nesrovnáky, podívej se, jak udělal stepli s muslimice. No jasně, ale ale oproti aspoň uvažoval ano, trošičku politicky, bo taky v ty politice, když to tenhle ten nepřipadá ti pan Vystrčil trochu jako poručík jednoročák Dupu ve Švejkovi.
Ne, takhle, já myslím, že to je sebezveditelňování. Hmm. Tohle je choroba 99% politiků. Našel si téma, kde se dostává pod kamery. Hmm. Tati už z téhle pozice nikdo nedostane. To je stejný problém jako primátora, že? Pražskýho, Řepory, Praha 6. Kdyby neměli Koněva, tak čím jsou zajímaví? No, ničím. To jsou bezvýznamní lidi, které se dostali pod reflektor. A už je o tamto nikdy nedostane to téma, budou držet zuby nechty. A když vidíme to na tom, že Poríci, tak ten, když to začíná utíkat, tak zase vydá nějaké prohlášení. A protože se to líbí těm veřejnoprávním médiím, udělají z něj hrdiny, tak z tohohle se nedá vybřednout. Jediné, co musíte udělat, je mávnout nad něma rukou. A nevolit příště. No, a malé věci řešte rukou. Mávnutí je zbývá suchý. No, no, nebo budete považováni za škrholu. No. Pojďme od pana Vystrčila k Bělorusku. Aha, dobře. Kolik? V Bělorusku máme to, ještě máme dost času. Bělorusko. Mě nejvíc na Bělorusku 25 let tam vládne prezident Lukašenko. Z toho se 23 let tvrdilo, že to je autoritář, že to je poslední diktátor a byl klid, jinak jsme o Bělorusku nic nevěděli. Teď se tam pomocí neziskovek a páté kolony snažili udělat ty bořitelé režimů, to jsou lidi, kteří jsou tím placení, za to, udělat další barevnou revoluci a ono se jim to jaksi nepovedlo. Dvě otázky. Za prvé, co říkáš, Oskare, na to, že z našich daní ministr Petříček už dal asi 4,5 milionů korun přes nadaci České televize do Běloruska těm neziskovkám běloruským, které se snaží ten režim schodit, a plánuje na příští rok dalších 10 milionů. Takže jakým právem se Česká republika vměšuje do cizí suverénní země? No tak, když postavíš tu otázku takhle, tak je to spíš otázka na poslance. Tohle by měla být interpelace, protože když máme diplomatické styky s Běloruskem, tak bychom neměli podporovat svržení tamní vlády. Tady něco není v pořádku. Já jenom technickou. No. SPD, konkrétně Tomio Okamura, na toto téma podal písemnou interpelaci na ministra zahraničí Petříčka. Byl tady minulý týden u mě to bylo a říkal, že do 30 dnů by měl dostat písemnou odpověď. Ta lhůta 30 dnů ještě neuplynula. Ja, protože tohle je samozřejmě nehoráznost. Jestli takhle si představují diplomaci, tak to mě běhá mraz po zádech. To, co budou dělat vůči Číně za 14 dní, nebo Rusku, to si nedovím představit. Takže to je problém všech těch barevných revolucí. Ještě napřed, jsou dvě odlišné věci. Jednou je profil samotného Lukašenka. Je samozřejmé, že když je někdo 25 let u moci, tak se spousty lidí zprotiví. Teď tu máme, dneska proti němu manifestují děcka, která se narodili v době, kdy on už byl prezidentem. Takže tady část toho odporu je tak říkajíc přirozená, i kdyby byl dobrým politikem. On je svérázný politik, podle mého názoru je autoritářský, není to žádný diktátor. Není, ale autoritář je. A trošku připomíná Vladimíra Mečára. Ještě bych řekl s určitou výhradou, protože Mečár usiloval o vytvoření národní buržoázie, což mu nikdy ty globalisti neodpustili. Proto vypad a už se nikdy nevrátí. Zatímco Lukašenkovi zůstal spousta z toho socialistického. To znamená, on věří na státní vlastnictví družstevního nekolchozních, že přece kolchozu. Takže tam je ten model, ekonomický model, ještě posunutější. A to znamená nenávist globalistů
plus těch lačných knížat, které by chtěli něco privatizovat, tak to je podle mého názoru přirozený základ pro barevnou revoluci. Ty barevné revoluce měly vždycky dvojí podobu. Ne vždycky, pardon. V určité fázi za Bushového druhého období se tak říkajíc upgradeovaly. Od těch 90. letech ten model pracoval, vypracovaný právě na Slovensku v boji proti Mečárovi, pracoval s tou aktivitou povolebních protestů a dotáhli to do čistého modelu. Všimněte si i na těch záběrech z Běloruska. Na čele manifestací musí děvčata v bílých halenkách, aby zásah policie, to znamená třeba nějaká ta krev, byla dobře viditelná na přítomných kamerách. Západu a okamžitě se zvedne tlak západních diplomatů plus samozřejmě poslušných poslanců Evropské unie. Ten model je strašně jednoduchý. Abyste se ubránili, tak musíte tu manifestaci rozehnat. Jinak se vám bude rozrůstat a nemáte šanci ten Majdan v určité fázi pokyjnými prostředky zastavit. Hmm. A čím díl to oddalujete, to rozehnání manifestací, tak tím pravděpodobnější je vaše porážka. Protože se unavíte, kdyby nic jiného. Oni mají nekonečné zálohy. Jo, protože, když už se takhle rozhodla Západ postupovat a tak dále. Když dlouho odoláváte, tak se připojil upgrade, který z původních modelech nebyl. Ten model upgradeovaný se podle mého názoru poprvé objevil v Tunisku, pak přešel do Káhyry, pak nastoupila Sýrie a Ukrajina. Střelba do manifestantů a policistů. Do obou. Ano. Všimněte si, že ve všech těch případech, které jsem jmenoval, se najednou objevili anonymní střelci ze střech, kteří stříleli na obě strany a tím se ta emoce dramaticky navýšila. Tenhle model je poměrně známý. To znamená, existují výcvikové tábory pro tyhle ty děcka, které se zapojí do barevných revolucí. Podle dostupných informací v Bělorusku dneska působí 200 proškolených mládežníků, prošli instruktáží na Ukrajině, pokud jsem informoval. Ty vědí, o čem hovoří na Ukrajině? Ty to mají, mají nacvičený, jo, to musíte zasahovat proti těm policistům a tak dále. Co se podle mého názoru Lukašenkovi vůbec nepovedlo? Vždycky je nepříjemný tvrdý zásah. Jo? Ty manifestace vzhledem k té únavě společnosti z Lukašenka byly divočejší než jindy a ten zásah byl také divočejší. Okamžitě se zvedla emoce, která vedla k tomu, co podle mého Lukašenko nečekal, že se mu začaly objevovat i stávky na fabrikách. Ano. To už je trošinku nová věc a pro člověka, řekněme se socialistickou výchovou, to muselo být obrovské překvapení a zklamání. Zvlášť, když jste uzavřeni v paláci prezidentském 26 let a všichni vám pochlebují. Takže to podle mého, tahle ta druhá vlna byla zvláštní. Co je podle mého na těch manifestacích nejzajímavější? Všimněte si, že na rozdíl od Majdanu, tam nejsou vlajky Evropské unie. Ano? To znamená, chybí symboly, cíle. Hmm. Ano? Na Majdanu my chceme do Evropské unie, my chceme asociační smlouvu a tak dále. Tím to vlastně bylo zdůvodněné, to propuknutí a druhé fáze Majdanu. A tady se to neobjevuje. A teď je otázka, jestli je to záměr, anebo že ta společnost je skutečně natolik proruská,
že změnu na prezidentském postu nespojuje zapojím se do Evropské unie nebo připojím se k Západu. Já si myslím, že tady je... Já jsem nepřítelem konspiračních teorií, to říkám na rovinu. To, co není prokázaný, tak to pro mě je prostá hypotéza a stejně pravděpodobně jsou i protikladné. Ale všimněte si, že ty lidi, kteří utíkají před Lukašenkem, neutíkají do Rusy. Utíkají do Litvy, utíkají do Polska. Ano, včetně paní... Ano, a on tam tak přednášejí do Evropského parlamentu. Řečeno jinak, také pobaltské země a Polsko najednou vědí nejlíp, jak se má vládnout v Bělorusku. Ano. To znamená, to, že se tam nevyskytují vlajky Evropské unie, to je podle všeho řízené. To je zakrývání konečných cílů převratu. Ta většinová část běloruské společnosti není protiruská. Dobře vědí, že mají ceny jako za Sovětského svazu, ropy, plynu. Dobře vědí, že trh pro běloruské zboží je na východ, nikoliv na západ. Ano? Jsou v tomhle tomu moudřejší než Ukrajinci. Mají lepší životní úroveň než měli Ukrajinci. Ano. A to znamená, pro ně je to vyzrazení toho cílového hesla barevná revoluce mění zahraničně politickou orientaci, tak tohle to pro většinu běloruské společnosti je nepřijatelné, proto tam podle všeho od samého začátku chybí ty vlajky. A pak takhle zase neřekněme si, že to, co jsem teď vymodeloval, je konspirační scénář. Co ho ale podporuje a povyšuje nad konspiraci. Těsně předtím Pompeo slíbil vojáky do Polska. Poláci je chtěli k běloruským hranicím, zatím to naznačují, že budou těch 1000 vojáků dávat spíš do centra nebo na západ Polska, ale už to je přiblížení k Bělorusku. Těsně před volbama došlo k velmi dobré z technického hlediska provokaci ukrajinské zpravodajské služby, která vyústila ta provokace v zadržení údajných ruských teroristů, kteří se chystali zasáhnout v běloruských volbách. Což mělo vyprovokovat roztržku mezi Kremlem a Minskem. To se díky rozvaze Moskvy nepodařilo, ale je třeba říct, že ten zásah proti těm takzvaným teroristům je z hlediska toho modelu, o kterém mluvíme, je až absurdní. Jo? To prostě to, buď někdo v té KGB Běloruska pracuje pro druhou stranu, anebo ztratil úplně rozum. Už já tohle těsně před volbama je absurdní. Ono to jakoby na první pohled zapadalo do toho koketování Lukašenka tu s Čínou, tu ze Západem, to koketování tam bylo. Ale zase, když by si Rusové sáhli do svědomí, tak i oni mají oligarchy, kteří by rádi shltli Bělorusko, zprivatizovali, co se tam... To znamená, ten mist se bojí. Jo? Ale jakmile řekl Lukašenko, že musíme bránit naši vlast od Brest-Litevsko po Vladivostok, tak v letadle skolaboval Navalny. Což je další část toho řetězu. No, Navalny, k tomu se už nedostaneme, ale co říkáš tomu, já jsem četl vyhlášení Poláků, teď jim zase opět, který to řek, s tím, že pokud by se v Bělorusku vznikl chaos a já nevím, byly tam ozbrojené rozbroje, takže Polsko je připraveno zabrat území až po Grodno. To jsou na to věře, takhle. To bylo v mainstreamovém tisku, než? To je šílená představa samozřejmě, která nutí Rusko, aby dělalo to, co dělá, to znamená posílal vysoké funkcionáře do Minska, přijímal vysoké funkcionáře z Běloruska v Moskvě.
Tím se dostáváme k tomu tématu, který já nejvíc miluju, to znamená, dostáváme se k geopolitice Běloruska. Bělorusko je část, když to vezmeme úplně od počátku, část Kyjevské Rusy, kde bylo to etnikum, které je protoruské, protoběloruské a protoukrajinské. Když vlítli na Rus Tataři, tak se oddělili oblasti. Oddělila se Ukrajina a Bělorusko, které se postupně dostali pod Litvu a Polsko. Tataři dobili Kyjev, dobili Moskvu a všude nechali Rurikovce na trůně. Ano. Knížecí stolce zůstávali Rurikovcům a to i v Kyjevě. V Kyjevě Rurikovce nesvrhli Tataři, ale Litevci a s nima potom Poláci. Poláci a Litevci obsadili tuhle oblast a postupně, když se Pobaltí dalo na protestantství, ale předtím jako katolické a katolické Polsko, začali katolizaci této oblasti, to znamená šlechtu, obyvatelstvo, které bylo původně pravoslavné. Kyjevská Rus je pravoslavná. Takže míchalo se to obyvatelstvo, takže odlišné dějiny tatarské kyjevské Rusy a polské kyjevské Rusy postupně vedly k tomu, plus ta genetika, že se vytvořily tři národy. Ukrajinský, běloruský a ruský. Někteří Rusové, včetně Putina, tvrdí, že ukrajinský národ neexistuje, ale ten společný protozáklad ještě neznamená, že nedošlo k nějaké nové etnogenezi. Národy se vytvářejí, národy umírají. Takže podle mého názoru nějaký ukrajinský národ existuje, nějaký běloruský národ, ruský, a jsou si samozřejmě podstatně bližší než dokonce my Češi a Slováci. No? Bělorusové a Rusové. Ale je třeba to respektovat. Ale co je na tom důležité? My už se blížíme k hodině. V 8 hodin známe přestávku, ale potom můžeš pokračovat. Samozřejmě k té geopolitice, protože to je zajímavý a vysvětluje to, vysvětluje ty problémy toho Běloruska, o kterých se dneska diskutuje hodně, hodně často. Bělorusko je na první pohled strašně nezajímavý stát z geopolitického hlediska. Problém je v tom, že moderní dějiny mají v Evropě jednu velkou geopolitickou osu. Ta se táhne z Paříže přes Porýní, Berlín, Varšavu, do Minska a na Moskvu. To znamená, Minsk je v tomhle tom smyslu branou na geopolitické ose Evropy. A po této ose se táhnou obchody, ropovody, dálnice, silnice. Po této ose, když ji vezme šíře, plujou i lodě. Ano, z východu na západ. Po této ose, když se dostal Kyjev pod patriarcha a přešel na křesťanství, chodili i svatební průvody. Ta sňatková diplomacie. Kyjevští vladaři posílali své dcery do Londýna, do Paříže. To šlo všechno po téhle ose. A po téhle ose jezdili pobalští do Moskvy, Poláci útočili na Moskvu, po této ose Rusové tlačili se na Varšavu, po této ose šel Napoleon do Moskvy. Proto tam taky jde hedvábná stezka čínská. Protože ona to terénem přirozené. Tam je jednoznačně nejpřirozenější terén. To jde, když to řeknu natvrdo, ze západní Evropy do jádra ruského státu, to znamená k Moskvě. Zná Hitler, když šel na Moskvu, tak šel přes do Rusko. Karel XII. Švédský, když šel na Moskvu, tak schromáždil jednotky u Minska. To, že ho potom zatlačil Petr směrem na jich na Poltavu, to je druhá věc, ale mířil z Minska. Od Minska. Ta armáda střed Wehrmachtu šla přes Minsko. A Bagration operace. Ta šla z Minska přes Bělorusko a šlo se až na Berlín. A když Alexander hnal Napoleonova vojska, tak šel Hamburg, Paříž, po téhle ose. Ona je
přirozený terén. A když vám někdo najednou začne dělat s Běloruskem to, co mu dělá, když si posouvá vojenské základny k Bělorusku, tak generálové ruští, který mají znalosti a umí si nakreslit, kudy ty vojáci táhli na Moskvu, ať to byli Napoleonovi, Hitlerovi, Karlovi, jo, tak jim jasně vyjde, tohle to nemůžeme vzdát. A navíc, jakmile připojíte Bělorusko k NATO, ať už přímo nebo nepřímo, to znamená k západu, proti Rusky, tak vytváříte sanitní kordon. Vy propojíte Pobaltí protiruské s Ukrajinou a s Gruzií. A vy tu nemáte volnou hranici. A o to, kdyby už tam nestály základny, tak počítejte automaticky s tím, že tam budou americká vojenská cvičení. Ano. A to pár tam, to tam pár měli, kilometrů od Moskvy. To tam měli být, kdyby nebyl koronavir, tak tam byl Defense 2020. No, takže když přemýšlíte jako ruský generál, tak vám musí stávat hruzou vlasy na hlavě, když vám někdo řekne, my vyměníme režim v Bělorusku. A to teď dělá Petříček. Tak a my se k tomu, vážení přátelé, po přestávce, a vy můžete psát už SMSky z dotazy a o 8:45, potom spíš později, protože ještě se vrátíme k té geopolitice, můžete potom volat do pořadu na telefonní číslo 731 720 756, a my si teď dáme začnout na 9 s Oskarem Krejčím přestávku. Tak jsme tady opět s profesorem Oskarem Krejčím a já bych tě, Oskare, poprosil, ještě než dáme prostor na otázky, které tady už přišly na SMSkách, kdyby si mohl trochu zaprognozovat si z hlediska té geopolitiky, jak celý ten problém Běloruska má řešení a jak to asi tak dopadne, jestli to vůbec Lukašenko ustojí, nebo jestli se tam opravdu dostanou k moci ty majdanisti. No, já si myslím, že Rusko dalo jasně najevo, že žádné změny ukrajinského typu nepovolí. Když řekl Putin, že jsou připraveny i rezervy na zásah a Lukašenko by určitě požádal, když by měl pocit, že se režim hroutí, tak to myslel vážně. Putin tohle to neříkává, to ukázal v Sýrii, to ukázal i na východě Ukrajiny, že on to geopolitické myšlení má. A když chcete zvítězit v barevné revoluci, potřebujete v té koncové fázi dosáhnout toho, aby na stranu povstalců, nebo chcete říct manifestantů demokratických, přešla část armády a policie. To se nepodařilo ve Venezueli a nedaří se to ani tady. A když se vám to nepodaří, což je vidět zvlášť na té Venezuele, kde se to táhne strašně dlouho, tak k tomu převratu prostě nedojde. Nedojde. Takže to, já si myslím, že z toho hlediska je, tak říkají, vymalováno, že ta běloruská armáda a běloruská policie zachová lojalitu. Zatím zachovává. Já myslím, že zachová i Tak a teď ještě... Bez ohledu na to, jaké to režim je, ale když se bavíme o geopolitice, tak podle mého názoru ke změně v zahraničně politické orientaci Běloruska nedojde. Tak a teďka poslední otázka před dotazem. Myslíš si, že Lukašenko zůstane u moci po vítězných volbách, anebo tam bude dosazen některý proruský prezident místo něj? Já tam teda, a takhle, abych se ti přiznal, tak já neznám dokonale tu politickou situaci v Bělorusku a vůbec nevím, kdo by tam mohl být mimo něj. Takhle, já osobně taky tu situaci tolik neznám. Rozhodně by ke sklidnění přispělo, kdyby došlo k výměně a zachování linie. Tohle je jedna z zvláštních revolucí, proběhla v Arménii. V Arménii ten současný premiér se dostal k moci taky jako představitel barevné revoluce. Já se ho pamatuju, když běhal po ulicích s batůškem na zádech a najednou je z něj premiér.
A změnila se zahraničně politická orientace a Arménie nezměnila. Protože geopolitická situace je taková Arménie, že to prostě neumožňuje. A jestli bude někdo přemýšlet bělorusky, abych tak řekl, a vystřídá Lukašenka, tak tu zahraničně politickou orientaci taky nezměnila. Ne, to znamená, že se bude zachovávat ta Unie bělorusko-ruská, která tady je podepsaná. Je, ona je pro Bělorusko nesmírně výhodná ekonomicko-sociálně. Ano. Pravda ale také je, že politické elity, které přijdou k moci prostřednictvím barevných revolucí, tak ty politické elity nějaká ekonomická a sociální úroveň jejich vlastně země příliš nezajímá. No, vidíme to na Ukrajině. Takže jakmile by došlo k té změně politické elity, teď nemyslím jenom Lukašenka, myslím to je skupinu vládnoucí, a začala by se orientovat na západ, tak ji nic nezastaví. Jasně. A poslední otázka, jakou roli tam může zahrát Lukašenkův syn, kterého od mládí připravuje na své jako svého následníka? Já jsem to taky viděl několikrát na kameře, když s ním jezdil třeba po Pekinu a slyšel jsem i té teorie. Připadá mi to absurdní, abych byl upřímný. Že? No, absurdní. Tak uvidíme. Tak já ale nepřeju nikomu zlý, ale tohle by si chudák syn odskákal. Asi ano. Podíváme se na otázky, které jste posílali, a teď už budete moci volat i po telefonu. Takže já nejdřív vezmu ty SMS-kové otázky. Tak, přeji hezký večer vám oběma ve studiu. Čína už dala o sobě vědět. Výrobce klavíru Petrov díky panu Vystrčilovi přišel o zakázku za 5 milionů. S pozdravem a přání hezkého večera vám oběma a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Já takhle nevím, samozřejmě nevím, jak se rozhodne Peking, ale tohle to jsou samozřejmě typy akcí, které jsou kontraproduktivní i pro Čínu. Ta lidi, jako je současný šéf Senátu, to jsou dočasné figury. Ekonomické vazby, ty se budují dlouhodobě. Jestli Čína bude přemýšlet dlouhodobě a zatím prokazuje, že to umí, tak ty její opatření proti Česku budou opatrnější a chytřejší a dlouhodobější. Já si myslím, že vytvoření atmosféry díky tomu, co předvedl šéf Senátu proti České v Číně, povede k tomu, že klesne turistický ruch. A kdo viděl Prahu v posledních letech a viděl hotely v posledních letech, ví, kolik milionů ztratí Praha na chování takových lidí, jako je primátor a šéf Senátu. Takže tam bude spousta živelných reakcí a pravděpodobně i nějaké plánovité, protože platí to, co jsme si říkali. Pekin si nejméně přeje, aby se stalo precedentem to, co předvedli někteří čeští politici, ale že by stál Česko za to, aby, já nevím, politické vedení rozhodlo, že se musí odejít ze Slávie, tak to myslím, takhle oni neuvažují. Na druhou stranu, tady už jsou názory, že by se měl za to, co čínská strana řekla, že se překročil Vystrčilem červená čára, tak už se u těch lidí podobných typu Kveřiba a dalších objevily názory, že bychom měli vypovědět čínské diplomaty a takovéhle věci. A tak to jsou divadelníci takový, všechno. Já to samozřejmě nevylučuju, protože i dneska na ministerstvo zahraničí sedí amatéři, ale ne všichni samozřejmě, ale pan minister samozřejmě je člověk bez jakýchkoliv životních zkušeností tohohle typu. Bez teoretických znalostí. Ten je schopný poslechnout jakoukoliv moudrou radu z Bruselu. Vyloučit se nedá nic. Ale je to samozřejmě absurdní. Je to to, co jsme si řekli na začátku. Zatahují nás na slepou kolej dějin. Další. Jinak, vážení přátelé, telefon je zapnutý. Už můžete na pana profesora Krejčího volat i telefonem přímo do studia. Tak další SMS-ka.
mi to zmizelo. Dobrý večer, pánové. Viděli jste ruský dokument Velká vlastenecká válka? V posledním díle je válka v Japonsku. Je to tam pěkně zdokumentovaný, úspěchy Rudé armády a znovu získání ostrovů, které ztratili v konfliktu v roce 1905. Ale než se k tomu vrátíme, já to potom jenom připomenu, tak máme telefona, tak já ho teďka vemu. Tak. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu, zdravím. Dobrý večer. Zdravím skvělého dneska, skvělého hosta, pana Krejčího Oskara, dobrý večer. Děkujem, dobrý večer. Skvělý, dneska úplně bomba. A chci se zeptat pana Krejčího na tu otázku, že dneska, tyjo, teď mi zase kurňa vypadlo. No, já to s tím mám vždycky hrozný problém, že včera, ne včera, já se hrozně omlouvám, teď si na to nespomenu. Tak nám to napíšte, Pepo. Napíšu nebo zavolám později, no, nebo budu zdržovat. Dobře. Jo, děkuju mu. Naschle zatím. Tak to se stane někdy. Takže já, Oskare, o tom, jestli jsme viděli ten, já jsem to teda viděl, ten seriál Velká vlastenecká válka několikrát, mám ho dokonce natočený, tak do dneska se v podstatě vedou spory mezi Japonskem a Ruskou federací právě o jeden z těchto ostrovů, to jsou o Kurilské ostrovy. No nejen o jeden. Nejen o celé jsou ostrovy Kurily. Ano, ta poslední dohoda z 50. let, která byla která skončila jakoby kompromisem, to znamená dva ostrovy šly zpátky k Japonsku, nebo zpátky, to je ošklý slovo, šly k Japonsku, tak tu podle mého názoru zablokovali Američané, protože potřebují, aby konflikt se udržoval. Pokud si vzpomínám, asi tak před 3-4 lety ve Vladivostoku na ekonomickém fóru, kdy byl přítomen japonský premiér Abe, Vladimír Putin živelně navrhl, říkal, teď mě napadlo, podepsat napřed mírovou smlouvu a potom se dohodovat o ostrovech. Proč ne? Že? A na to Japonci nepřistoupili. Což je obrovská škoda, protože pro Boha, já samozřejmě vím, jaký je význam území a co je to precedens, to všechno samozřejmě chápu, ale pěstovat takzvaný konflikt kvůli dvoma ostrovům ve Studeném moři je podle mého názoru zbytečné. To znamená, nějaký kompromis by se měl uzavřít. Bohužel, zatím se nedaří. Ta hranice se tam vytvářela velice složitě. Je to hranice v podstatě z 19. století, pokud jde o Kuruly, pokud jde o Vladivostok, to všechno je 19. století. Tvářit se, že to je na věky a vždycky bylo, je zbytečné. Dobrá vůle je zapotřebí. Tak teď už si Pepa ze severu asi vzpomněl na otázku, tak já dám ještě prostor. Tak Pepo, prosím, teď už snad si to pamatujete. Teď už jsem si vzpomněl, už mi to úplně trklo hned. Já se chci zeptat pana Krejčího na rod Walderode a takzvaně právě vracení majetku, protože teď se hlásí i Lichtenštejnci a tohle. A já si myslím osobně, že to je jako politicky už dávno dopředu domluvené a že Česká republika už je vlastně rozebraná. Rozebraná a co nás tím pádem bude čekat do budoucna, bych se chtěl zeptat pana Krejčího. Dobře. Děkuju a přeju hezký večer. Naschledanou. No, tohle je velmi obtížná otázka, protože když se podíváme na současné tendence, tak co nás čeká do budoucna, tak to je zánik českého národa a téze, že národní obrození byla chyba. Ty tendence jsou v tomto smyslu jednoznačné. Ten výklad dějin směřuje tímhle směrem. Žižky se stává
terorista, národní buditelé byli lháři, že toto je vidět na každém kroku. A že jsou s tím spojeny restituce, no, vzpomínám si ještě na vládě, že třeba Václav Klaus byl velmi rozpačitý vůči restitucím, podle mého názoru, protože to byl majetek, který se dal privatizovat. No, ten, co se restituoval. Princip restitucí sám o sobě je absurdní, protože to bychom mohli restituovat, já nevím, před Bílou horou, abych to tak řekl. A všechno by to bylo podle takzvaného práva vlastnického. A pokud jde o zabavený majetek kolaborantů a fašistů, tak to je prostě otázka vítězství ve světové válce. To, že se přihlásí kdejaký kníže, kdejaký šlechtic k majetku, to tomu ještě rozumím. To, že se ale o ně pečují potom čeští právníci, protože jim jde o palmáre, tak to, už je otázka smrti národa. No, takže to, že se nějaký Lichtenstein nebo Valderrady hlásí o majetek, no tak to je podstata šlechty. Musíme mít co největší majetek. Že? Snažím se používat slušná slova. No. Děláme to potíže. Ale to, že se na těchto aktivitách podílí značná část české politicko-právnické infrastruktury, to je tragédie. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Lenka Štělákovic. Já mám zdravím pane Kapele a i pana Krejčího tak by mě zajímalo, co si myslíte o tom, že nakonec po tom všem, co se děje, pan Kubera měl infarkt z toho, když dostal noty, jakého magora má sehrát na Tajvanu. Nemyslím, že by byl ten, který by vědomě poškodil Českou republiku. Jinak si myslím, že i paní Kuberová je v současné době pod silným tlakem, jinak její chování vůbec nechápu. Její odmítnutí vyznamenání od prezidenta republiky, to prostě nevím, myslím si, že na ní je vyvíjený silný nátlak už hned od té doby, co zemřel. Je to možné, ano. Takhle, já samozřejmě neznám diagnózu. Já si pustím zvuk. Ano, poslouchejte na rádio, ano. Dneska ráno. Já samozřejmě nejsem lékař, takže nemůžu říct, na co zemřel pan Kubera. Osobně mi je to líto, ale co můžu říci, já jsem ho neznal, ale viděl jsem ho asi 3 dny před smrtí. To byly oslavy čínského nového roku, odehrály se Palác kultury v Praze a on tam byl jako nejvyšší představitel českého státu. Viděl jsem ho usměvavého a viděl jsem ho sedět s čínským velvyslancem v velice družném rozhovoru. Za prvé, za druhé. Já jsem viděl pana Kuberu na sjezdu ODS, poslouchal jsem jeho projev a tam vůbec klidný nebyl, tam byl naopak, aspoň tak, jak jsem to viděl, velice rozčílený. To jeho vystoupení tam nebylo zrovna vyprávění o sobě. Přesně to bylo, no, o mrtvých jen dobře. Ale můžu odpřisáhnout, že jsem ho viděl ve velmi dobré náladě na čínské oslavě, na čínské recepci. Na druhou stranu zase paní Lenka... Když říkám čínském, jsem Čínská lidová republika. Tak, Tajvan. A to bylo 3 dny před smrtí. Na druhou stranu byl pan senátor Kubera první, kdo prohlásil, že pojede na Tajvan. Ano, já myslím, že on na rozdíl od současného předsedy senátu to bral mnohem ležérněji. Že si neuvědomoval ty konotace a ono to, neuvědomoval to není asi přesné. On si je prostě nepřipouštěl. On to nemyslel ve zlým. To si o současném šéfovi senátu nedomnívám. Tam si myslím, že je snaha poškodit vztahy s Čínou. Ano, tam to je jasně, že to je podle vrtiček pana Pompea. A u Kubery bych to neřekl. Máme tady další dotaz SMS-kový. Zdravím do studia. Nemohou mít chybějící evropské hadry v Bělorusku také souvislost s rostoucí nepopularitou Evropské unie v důsledku s jejich neschopností čelit migrační krizi a Green Deal nesmysly?
Za posledních 5 let prestiž EU klesla tak, že už je všem jen pro smích. A co říkáte na poslední hřivou fópa s německým velvyslancem? Děkuji a přeji hezký večer, píše Vicky. Tak, já si myslím, že v těchto těch zemích na východ od Evropské unie ten pokles prestiže unie není tak výrazný jako uvnitř samotné Evropské unie. Protože lidi mají tendenci si dělat iluze o tom, co je venku. Když máte doma problémy, a na Ukrajině problémy jsou, a v Bělorusku problémy jsou, u nás taky jsou, že? Tak máte snahu hledat nějakou šanci, nějakou naději. A jakou jinou hledat, než pod vlajkou Evropské unie, když jste pravicově protirusky orientovaný? Na druhou stranu máš pravdu, protože ty dluhopisy evropské, které podepsal bohužel i náš Andrej Babiš a zadlužil nás do roku 58, a navíc ještě nevíme, na co ty peníze budou, my jestli si budeme splácet, tak ty byly udělány jenom proto, že byly velmi silné tlaky vystoupit z eurozóny, což by byl první přestupený vystoupení z Evropské unie v Itálii, v Řecku a ve Španělsku. Vladimír, já si myslím, že tady jsme u jednoho zvláštního fenoménu, který se objevil během koronavirové krize, který určí situaci na desetiletí dopředu a nebo na půl roku. Já to hned vysvětlím, tu formulaci. Já si myslím, že politické elity na západě dospěli k názoru, že na velikosti dluhu nezáleží. Že můžete emitovat peníze, že to může udělat Evropská banka, že to může udělat i Praha. Protože podstatné je ne, jak je velký váš dluh, ale jestli jste schopni věřitelům dostat závazku. Dokud jste schopni splácet, a na to si můžete i půjčit, tak můžete... Další půjčka na splácení jedné půjčky. Ano, ano. Tohle je metoda, kterou odstartovali v 71. Američané, když odtrhli dolar od zlata. Tehdy si mysleli Nixon a spol, že to je na chvilku a ono se to osvědčilo. Od té doby emitují. Problém Česka je v něčem trošku jiném. Když si vezmete euro a když si vezmete dolar, tak vy je můžete vyvážet. Nadbytečné dolary, nadbytečná eura. Kdybyste vzali dneska všechny dolary, které jsou ve světě a přivezli do Spojených států, tak dojde k výbuchu. Jo, to máte, to taková inflace, to si nedovedete představit. Korunu vyvážet nemůžete. Navíc, když máte dolary a eura, tak je můžete strkat na burzu. Jo, za cenné papíry v dolarech a eurech ty nabobtnaly neuvěřitelně za posledních 15-20 let. Ty podniky se nezměnily. Jejich hodnota se, reálná hodnota se, věcná hodnota se nezměnila. Ovšem jejich akciová hodnota se dramaticky zvýšila. Nemluvě o těch elektronických firmách, kde ta hodnota je v podstatě jenom papírová. Máte obrovskou burzu s papírovým zlatem. To znamená, tam se obchoduje s pohledávkama na papíře. Za tuhle ten papír můžete dostat 10 kilo zlata. Ale nedostane. Ale ne, to zlato tam není. Ono obíhá ten papír. Ano, papír jenom, ano. A tohle to se všechno děje. A tohle koruna udělat nemůže. Korunu nemůžete nacpat do takových akcí, jako jsou ty americké nebo eurounijní. Takže tady se rozjela hra, a její v konce nevidět. A to, že ji nevidíte, to samozřejmě dává liberálním politikům nový vítr do plachet. Protože je nezajímá, jak bude za 10, za 15 let. Je zajímá maximálně příští volební období. A co říkáš na, tady jak píše posluchač, hřibovo fópa s německým velvyslancem? Tak to se přiznám, že nevím, o čem mluvím. Já taky ne. Já právě jsem si myslím, že něco o tom nevím, o čem je. To já z babele utíkám tady. Takže nemůžeme sloužit. Ale já se vrátím ještě k tomu, to mě zajímá. Já jsem někde četl, že už za pana Singera, generálního guvernéra České národní banky, se nakupovali ve velkém eura, aby se zároveň snížila hodnota koruny vůči euru. Za pana Rusnoka se to, on tvrdil, že to dělat nebude, ale dělá to, taky to dělal. A navíc jsem slyšel někde, že ty eura, které vlastní teďka
Česká národní banka, tak jsou nepoužitelné, že je nemůžeme vrhnout na trh. No, tohle jsou malé hry. Jo? Problém je z doby, kdy Tušovský byl generální guvernér a prodalo se zlato. Tím jsme ztratili zázemí. Někteří lidé získali funkce v zahraničí, v bankách. No, ale Česko nemá krytý záda. Jo? Ale tyhle hry s nákupem eur a prodejem eur, to jsou malé hry. Ale ty se dostáváte do úplně jiných i počtu, protože ještě na jaře, no, na začátku roku jsme se hádali o tom, jak je velký 40 miliardový dluh a dneska máme 500 miliard a nikomu to nevadí. A dokonce jsem četl paní Schillerovou, která říká, že vůbec není vyloučen až bilion dluh. Není vyloučený, protože splácet se to dá a ta inflace, která nastane, tak ta se dotkne čeho? Kosteleckých uzenin a to se zvednou důchody a je to vyřešené. No tak ona ta inflace poroste furt a víc. No právě, no, to je ten, proto říkám, že nevíme, jestli to praskne za 20 let nebo za půl roku. Ale praskne to přes dolar, ne přes korunu. No samozřejmě. No navíc jsem taky četl o tom, že teďka už je to taková velká nafouknutá bublina, celý ten, ta ekonomika, a že se vůbec neví ani na Wall Streetu a ani ty největší bankovní domy, mám teď na mysli Rothschildy, Rockefellerové, nevědí, jestli to ustojí ten bankovní sektor, nebo jestli to praskne a bude tady něco příšerného, proti čemu byl černý pátek v 29. roce jenom selanka. Na Primě čas od času pouštějí Prima, a mám na mysli Zoom. Dokument o zlatu dvoudílný. Až to zase se objeví, vřele doporučuji každému se podívat. Tyhle ty Rothschildové, nemějte o ně strach. Jo? Tam jsou ukázány ty doly ve Švýcarsku, kde mají lidi tohoto typu schovaný zlato, aby na ně nedosáhlo. Nedosáhly vlády jejich státu. Protože co je ohrožené vaše zlato? Když ho máte doma, když ho máte pod právním systémem, který se změní v okamžiku, kdy dojde k výbuchu finanční. Rothschilda, nemějte strach. Ten to má v dolech mimo banky. To jsou ve Švýcarsku. Tak, tam je to ukázané nádherně. A je tam ukázána i ta logika, proč zrovna zlato a ne jiný prvek má tu funkci, jakou má, že v Mendelově tabulce nedostanete žádný prvek, který má ty vlastnosti jako zlato, které jsou potřebné k těmhle těm úkonům. Je to zajímavý prozor. Nádherný téma. Nádherný téma. Fajn by bylo i nějaké to zlato mít. Tak jdeme dále. Dobrý večer. Tak už Čína odřekla dodávku piana klavíru hradecké firmě Petru za 50 milionů korun. Díky, Jitka z východních Čech opravuje o 5 milionů korun. Takže 5 milionů korun pro tu firmu, to třeba jsou velké peníze pro tu Petrov, ale pro tu státní politiku, státní ekonomiku. Já myslím, že tohle není rozhodnutí na úrovni vlády, čínské vlády v daném případě. Tohle to budou jenom v podstatě jenom důsledky nejrůznějším zmatku. Zabili jste nám srdíčka, tady máte přes držku. Dobrý večer, pánové. Myslíte si, že se vystrčil zastane Katalánska a stane se Kataláncem, ptá se Ivana. No určitě ne. Teďkom pár českých intelektuálů napsalo panu Vystrčilovi dopis, ve kterém ho žádají, aby jako milovník lidských práv se zastal Ivana Assange. Uvidíme, jak to s těma lidskýma právama pan Vystrčil myslí. Assange se neprovinil tím, že by ukradl informace. Provinil tím, že je zveřejně. To znamená, splnil povinnosti svobodného novináře. Ale on zveřejnil informace, které v podstatě poškozovaly stát, který si hraje na četníka světa, a to se trestá. To, ať si hraje na četníka, ale neříká přitom, že je hyperdemokratický. No to se, není vůbec. No, to dnes, tak já samozřejmě si nemyslím, že novináři jsou vzorem mravnosti. Ne, vůbec ne. Nejsou to žádný strážci demokracie, jsou to obchodníci s informacemi. Ale ten princip hlídat svobodu novinářů, to je princip, který říká,
k politickému rozhodování potřebujeme alternativní informace. A když vám někdo řekne, že tyhle informace na ty nemáte nárok, když se dostali do pohybu ve sdělovacích prostředcích a zavírají kvůli tomu novináře, dalém případě Assange nebo nositele těchto informací, tak něco porušujete. Tak to se něco porušuje. Já jenom připomenu, že ten dopis panu Vystrčilovi budu čít v plném znění v pondělí nad dopisy posluchačů a zase prásknu na kamaráda, on mi to odpustí, je tam podepsány profesor Kajíčí. Samozřejmě, protože mě to vadí. No tak vadí nám to všem, že? No, to, a proto taky dopadne velmi špatně s Assangem, podle všeho. Ano, dopadne to velmi špatně, já jsem přesvědčený, že on to vězení nepřežije. No při tomhle zacházení nemá nárok. No. Tam se totiž jednalo ještě, a to bychom se mohli krátce zmínit, proč se najednou Ekvádor zřekl toho jeho ochranného, v podstatě té ochranné roli na té ambasádě a vydal ho Angličanům. No tak ono samo sobě to je složitý, protože ekvádorský levicový prezident tehdejší mu poskytl azyl v době, kdy byl ohrožený, tam se objevila žaloba na sexuální zneužití nějakých švédských děvčat, tohoto můžete vždycky přijít s takovouhle obžalobou, budiš nechce to vyšetřit, jenže zároveň vysílá ve vzduchu žádost Američanů na vydání, takže to, jakmile ho pustíte do spáru britské justice, tak to, že skončí na věky věku amen v amerických věznicích, je eventuje na Guantánamu. No, to je velice pravděpodobná hra. Takže tehdy mu prezident Ekvádoru poskytl azyl na ambasádě, protože nikdo jiný to neudělal. Tam byla ještě krásná scénka s tím spojená. Prezident Ekvádoru byl jednou na návštěvě v Moskvě v době, kdy už v Rusku dostal azyl ne Assange, ale Snowden. A když se vracel z Moskvy, tak Američani přinutili přistát letadlo ekvádorského prezidenta v Vídni a udělali tam prohlídku v domnění, že tam na palubě bude Snowden. To je ukázka opravdu boje proti terorismu par excellence. On se totiž ten prezident vyměnil za poskoka, který se jmenuje křestním jménem Lenin. No. A teď já příjmení si nepamatuju, ale je to poskok Spojených států, protože tam došlo k volbám k výměně a ten okamžitě si to, co odmítal předešlý prezident, to znamená zadlužit Mezinárodním měnovým fondem Ekvádor, tak ten si vzal 63 miliard korun dluh a okamžitě musel začít poklonkovat Spojeným státům, protože Spojené státy a Mezinárodní měnový fond to je spojená nádoba. No a tak proto samozřejmě umožnili těm britským bezpečnostním organizacím, aby tam šli na to velvyslanectví a zatkli Assange. No takhle, je třeba říct, že i světová veřejnost má na tom svoji část viny tím, že na Assange tak říkají zapomněla. Ano, zapomněla se na něj. Dovolili tomu, aby mainstreamová média a tenhle ten prostor informační ovládla a základem manipulace jsou informační embarga. Že? To znamená, jakmile i alternativní sdělovací prostředky vypustili téma Assange, tak se musel dostavit okamžik, kdy se pobyt na velvyslanectví stane neúnosný. No. Tak jdeme dál. Takže já to budu číst pondělí na to dopisy posluchačů. Mimochodem, Assange by měl být vydán britským soudem nebo britské justici 7. září. Ještě se tak nestalo. Ještě se to zatím nestalo, 7. září. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane profesore. Jaký máte názor na trikoloru? Píše Petr S. No, takhle. Vytvořit novou politickou stranu v českém prostředí je nesmírně obtížné. To je trošinku něco jiného než slovenské prostředí, protože když se tady pokoušíte takhle. Když začnete s opozicí uvnitř politické strany, ať je to ODS nebo komunistická strana, tak vám mainstreamová média věnují velkou pozornost. Vzniká tak iluze, že jste důležitý a že je tu velký prostor pro vytvoření vlastní politické strany. Když se potom odtrhnete
přestáváte být zajímavý. A média, kromě toho, že jste nezajímavý, mají tendenci hodit na vás embargo. A Trikolora se tlačí do prostoru, který je obsazený. V podstatě se blíží programu SPD a pak už to je soutěž o věrohodnosti. Který z těch politických vůdců, Okamura nebo mladý Klaus, je věrohodnější zástupce těch myšlenek, které oba dva hlásají. Ale oni se liší ve velmi věcech. Ve velmi věcech, které vám ale média nepřiblíží. Proto je přibližuji já. Na rozdíl od SPD, Klaus je proti přímé volbě prezidenta. Vladimíre, mě to nemusí říct. Problém je v tom, že ty máš 25 tisíc sledovanost v lepším případě a Česká televize 800 tisíc. Ano, ano. Takže tohle je svatá věc, co ty provádíš, ale je to předem prohraný. Protože ten v tomhle, já to říkám proto, že ta pravděpodobnost, že se Klaus prosadí, je pod 50%. Já osobně jsem viděl výzkumy, které jsou v podstatě propravicové, nebo řekl bych prorežimní, pro demoblok. Jo. Jo, ty jsou dělaný pro demoblok, protože tam na druhém místě se umístila sociální demokracie, což je nesmysl. A ty tam Klausovi přiznávají hodně málo procent. No, právě protože on hraje o voliče teďka, proto se vymezuje proti SPD, protože vidí, že musí bojovat s SPD o ten elektorát voličů. Ty máš, když zakládáš novou politickou stranu, tak potřebuješ co? Potřebuješ média velká. Haló? Vydrž se chvilku. A potřebuješ mediální agenturu dneska. Že? Která ti ovládne i alternativy sdělovací prostředky. A chceš-li mít dobrou mediální agenturu, potřebuješ moc peněz. Haló? Tak, prosím vás, teď už můžete hovořit, vždycky musíte počkat. No, tady je z východních Čech, když už se bavíte o domácí politice, co si myslíte o výnosu soudu na Slovensku? V otázce Kočner. Dostaneme se k tomu, ano, děkujem. Jo, tak děkuju. Naschranou. Naschranou. Tak, nedočkavý pán. Tak, co říkáš na to? Podle mýho názoru to bylo naprosto šokující a překvapivé. Takhle, ta důkazní nouze tam byla. Byla, byla tam důkazní nouze. Když mám být velice osobní, ta vražda mladých lidí byla tak nesmyslná, tak brutální, tak hnusná. Kdyby existoval trest smrti, já bych proto hlasoval, aby byl trest smrti v tomto případě. Když ale je prokázaná vina. Jo, a tam byla důkazní nouze. Jestli dokáže policie vyšetřováním doplnit důkazy, ať je ten objednavatel kterýkoliv, tak já maximální trest uvítám. Ale je třeba to dokázat. Tak ona byla propuštěna, pan Kočner a paní, jak má se jmenuje, Žážová, nebo tak nějak. Tak ta Alena Žážová byla okamžitě po propuštění z vazby. To zase kvůli jiným případům. Kvůli jiným případům zadržena policií. Takže tam jsem četl, že dokonce se tam jí dává za vinu, že je zapletená do dalších dvou až tří vražd. O, takhle, je to samozřejmě hnusná představa. Tyhle ta řešení politických problémů a biznis problémů, to je to nejhorší. Co může být. Co může být. Liberální kapitalismus se s tím zahrává, je to součást veřejné kultury, abych tak řekl. Když se to potom stane, tak se všichni divíme. Znova opakuji, v případě, že se to prokáže, maximální možný trest, a já kdybych do toho mohl mluvit, tak byl ještě za vyšší trest. Teď si se, ještě než půjdu na další dotaz, to mě zajímá. Já osobně se trestu smrti bojím. A proč? Protože trest smrti je v podstatě nevratný a ve Spojených státech, mnoha státech Spojených států amerických, trest smrti je a v mnoha případech se po vykonání toho trestu smrti zjistilo, proto taky na něj čekají velice dlouho někteří ty odsouzení, takže ten trest smrti byl neoprávněný. A
Na druhou stranu bych asi se přikláněl především k těm brutálním vraždám dětí. Tak a to jsme u té pasti, která je, to je logická past, která s tou otázkou souvisí. Já myslím, že každý slušný člověk by nakonec dospěl k názoru, že trest smrti, když je zasloužený, tak by měl být, kdo by dneska pochyboval o popravě v Norimberku. Ano. Ale musí se to prokázat a průkaznost je nesmírně obtížná. A máš 100% pravdu, že nikdy si v podstatě nejsme jistí. Nejsme jistí, ano. Takže tady je dilema. To dilema je neřešitelné. Teoreticky je podle mého názoru trest smrti přijatelný, jak ty říkáš, za brutální vraždy třeba malých děti, ale prakticky musíte to prokázat a to je nesmírně obtížné. No ale pokud tam by byl třeba já, nevím, bylo jakmile, jakmile akceptuješ princip, tak hrozí nebezpečí, že i u těch nejasných případů bude ten princip zneužit. No. Přesně tak, tady se na ozdobí. No, proto já taky nejsem pro trest smrti, já myslím, jenom si v některých případech bych si ho občas psal. Tak protože další věc, slyšel jsem názor jednoho filozofa, bohužel novináře, filozofa pana Petránka, když jsem se s ním jednou bavil na téma trest smrti, tak mi řekl, to není trest, to je pomsta. A to není úplně pravda. Znova se vracím k tomu případu, já nevím, norimberských zločinců. Co si zasloužili? Že má společnost živit do konce života? No a na druhou stranu... To jsou miliony mrtvých. Jo, tak, no, to jsou překážky přírodě, to, co oni představují, takovýhle lidé. Ano, ty akorty vrazy těch dětí, notoričtí a takovýhle věci. To jsou nemocní lidi, kteří škodí společnosti, její prosté existenci. Tak tady vysvětlení německý velvyslanec. No, já jsem to nečet. Poslouchám. Německý velvyslanec chtěl dnes hovořit se zástupci Prahy kvůli situaci okolo COVID-19, ale nikdo se s ním nechtěl bavit. To víte, pátek a navíc pan Hřib je také na dovolené na Tchajvanu. Aha, takže díky za informaci. Já jsem to dneska nečetl, protože... Po které mezi náma, jestli se chtěl, s kým se chtěl zbavit, když je primátor. A to on věděl, že to by snad měl vědět. Tak se mohl bavit se zástupcem primátora. A nebo počkat. Je to zvláštní situace. No? Je to zvláštní situace, přesně tak. Já bych to jako FOPA neviděl, protože ten velvyslanec musel vědět, že on tam není. A jestli se chtěl bavit přímo jenom s primátorem, tak měl počkat, až přijede. No, ale na druhou stranu, Oskar, myslí si, že by se pan německý velvyslanec mohl bavit s panem primátorem Hřibem o nějakých důležitých věcech? No, třeba o tom, jak se v Berlíně zachází s demonstrantama. Tak, ano. Dokonce tam bylo vidět video, co mě to zjistila, někdy říkala mi to, já to sám neviděl, jak tam při té demonstraci ta policie brutálně zasáhla u starší paní, dokonce jí rokty dozad na páteř, a pak byla informace, že ta paní na zákrok té policie zemřela. No, tohle informace nemám, ale no, takhle, při rozházení každé manifestace dochází k nějakým excesům. To samo o sobě neznamená, že automaticky by se všechny manifestace měly tolerovat. To prostě nejde, to by byla totální anarchie. Protože ta každá menšina je schopná se porvat. Na to nepotřebujete většinu. A problém je dokonce v tom, že násilí ochotné menšiny jsou schopny ovládnout celou společnost a podřídit si většinu. Takže excesy bohužel k těmhle věcem patří. Ovšem něco jiného jsou excesy a něco jiného je sám fakt, že tady byla obrovská manifestace, o které média neinformují a je možné, že by se jednou mohlo panu primátorovi hodit to. Německá zkušenost, jakým způsobem milionovou manifestaci utajit před veřejnou. Tak ono se tady o tom psalo,
No, 18 tisíc. 18 tisíc, pak to zvedli. Vzpomínáš ty první informace, jak to tam Česká televize měla, že německá policie vyzvala k rozpuštění manifestace. Že je zakázaná, že je vyzvala k rozpuštění. Že rozpustila. No tak ona to česká policie tady dělá. Vem si jenom, že už tady byly dvě demonstrace, které policie rozpustila. Tam přišla, rozpustila je. A já si vždycky vzpomenu na ten krásný cimrmanovský film Vypuštěný a rozpuštěný. Tak si říkám, Helgot, v čem já si ty demonstrace rozpustila? A potom ty, kteří se tam zkrátka už byli, tak zatýkala, vozila na nějaký výslechy a tak dále. Ale tohle to dělají represivní orgány všude. Ale zeptám se tě jinak. A když ti útočí na Reichstag, tak ti nic nezbývá, než ho bránit. To, jako to, to, máme to i v lidských v základních lidských právech je uvedeno, že pokud se systém nebo režim chová protilidově, tak lid má právo se bránit všemi prostředky i nezákonnými. No, tím končí vlastně Lokova a druhé pojednání o vládě. Že? A celá deklarace nezávislosti USA je postavená Jeffersonem právě na tomto principu, že tu máš právo zbouřit se proti porušování práv. Ano, tak tady chápu, že pán řípne na služebnice se skutečno, že nebo některý z zástupců ochotní se se mnou telefonicky spojit, však práci neusnadňuje. No, no samozřejmě, to naprosto souhlasím, že tam žádný zástupce, to je právě ono. Protože o toho tam jsou, ty zástupci. Tak. Že tam vládne asi demokracie autoritářského typu, že? Asi, ano. Poslední otázka ode mě, protože už se nám naplnil čas. Oskare, 12. Ano. září, v sobotu, je od 13 hodin tady ve vedlejší restauraci na Velké Dobré už 6. sraz přátel a rodiny Svobodného rádia. Jsi i se Šárkou srdečně zván. O, děkuji. A byli bychom velmi rádi, kdybyste se tam ukázali, protože tam se sejde opravdu skvělá společnost vlastenců, kteří to s tímhle státem myslejí dobře a nic od toho nečekají. Jako žádné funkce a peníze. Tak já ti samozřejmě děkuji za to pozvání. Slíbit nemůžu nic, protože o těchto věcech nerozhoduju. Je mi to jasný. Já o tom vztahu k Tajvanu, jo? Ano. Je to přesně tak, jak to říkal Jan Werich. Přesně tak. Takže kdyby si se dohodl se Šárkou. Když vedení rozhodne. A když vedení rozhodne, tak bychom vás tam oba dva velice uvítali. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem profesorem Oskarem Krejčím. Já se vám musím přiznat, že já si s Oskarem velice rád povídám, protože to je opravdu povídání o něčem. A za druhé mě vždycky překvapuje hloubkou svých znalostí, rozsahem svých znalostí, a já se vždycky dovím něco nového. Já spichnu, no počkej. Takže, Oskare, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuji. A zase za nějaký čas se tady sejdeme. Naschledanou. Takže, vážení přátelé, to bylo dneska vše. A já se s vámi loučím. Pustíme si nějakou písničku a třeba si pustíme Michala Tučnýho a já předám vysílání Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno a já vám přeji příjemný další dnešní poslech a potom už klidnou dobrou noc.